Já jsem Eliška. A já jsem Vojta. Já a Vojta jsme komunitní pracovníci. Jedním z nástrojů, které ve své práci používáme, je veřejné setkání. Pojďme si říct, co to znamená a jak ho realizujeme. Co to vlastně veřejné setkání je? Jedná se o setkání se členy nějaké místní komunity, třeba obyvatele sídliště, kde můžeme vybírat témata pro společnou práci nebo je také plánovat, či diskutovat s různými typy aktérů. Co bys, Eliško, poradila ohledně organizace veřejných setkání našim kolegům a kolegyním? Vyberte vhodné místo. Moje dobrá zkušenost je s venkovními prostory, kde se komunita přirozeně setkává. Napadá mě třeba lavička, hřiště, travnatý plácek a jiné. Znám ale komunity, které rády navštěvují komunitní centrum nebo jiné společné prostory. Důležité je, aby místo bylo dostupné pro všechny a zároveň lidé neměli ostych na setkání dorazit. Přizpůsobte čas setkání potřebám komunity. Nejlépe je volit odpolední hodiny, a to kvůli pracujícím obyvatelům. Je dobré vždy místo, čas i formát diskutovat s komunitou. Také je dobré si na veřejné setkání zajistit flipchart nebo velký papír a přímo na místě zapisovat ihned, o čem se mluví. Tady vidím velkou výhodu práce ve dvou. Jeden z nás může vést diskuzi s obyvateli a druhý zapisuje a pokouší se zapojovat ostatní přítomné. Díky veřejnému setkání můžeme transparentně šířit informace směrem k členům komunity i mimo ni. Veřejné setkání umožní mužům, ženám i dětem zapojit se do diskuze o komunitních tématech. Jednou z technik, které využíváme, je brainstorming, kdy lidé sdělují co nejvíce nápadů. Jako komunitní pracovníci zapisujeme všechny témata a vyřčené potřeby na flipchartový papír. Jakmile jsou všechny nápady zaznamenány na papír, přecházíme k volbě 1 až 3 témat, která lidé preferují. Hlasování může mít různou podobu. Buď svůj hlas lidé zakreslí čárkou k preferovanému tématu, nebo nalepí barevný lepící štítek. Z naší zkušenosti ideálně do týdne uskutečňujeme další veřejná setkání, tak abychom rozpracovali témata a seřadili výsledky hlasování. Společně se členy komunity rozhodujeme a plánujeme, kterými tématy se budeme zabývat, tak aby byla reálná, to znamená, aby se dala uskutečnit a dospět k cíli a úspěchu. Aby na tématu spolupracovala co největší část komunity. Aby členy komunity téma sjednocovalo. Aby členové komunity vnímali téma jako problém, který vyžaduje řešení. Aby se téma týkalo významné části obyvatel lokality. Aby lidé byli o tématu ochotni veřejně mluvit. Aby lidé byli motivováni téma řešit, téma v nich vzbuzuje emoce. Aby téma bylo srozumitelné a dalo se vysvětlit širší veřejnosti. Když už máme témata vybraná, tak se snažíme s lidmi o nich diskutovat, o tom, co obnáší. Vždy mám na paměti, že komunita je nositelem témat a já jsem partnerem v procesu změny. Teď jsme mluvili o veřejném setkání, které jsme realizovali při mapování komunity a sloužilo nám pro výběr témat, které budeme s komunitou řešit. Veřejné setkání také můžeme realizovat, když potřebujeme s komunitou prokonzultovat konkrétní téma, když pozveme zástupce obce a organizací ke společné diskuzi, nebo když jej vyvolá člen komunity. Je to skvělý formát, na kterém se lidé učí veřejně mluvit a společně rozhodovat. Určitě jej využívejte.